Takže ahojky, zdraví vás Sirkocor, sedící na téhle pochybně vypadající židličce, ale to jsou zbytečné detaily, to nikdo neřeší. Dnes si zahrajeme relativně známou písničku jménem Slavíci z Madridu. Tak, 3, 4, nebe modrý a zlatý, brýle slunečný záře, oro sváliční šaty, dřeva spocený děkuji vám moc za pozornost. A za každého nového odběratele na tento kanál udělám jeden klik na video. Nebo se aspoň pokusím. Takže mějte se hezky a čau.